Takže já bych prosím na kousek té revizu. Počkej, můžete, když se jdeme celá, nebo přijde. A když se už pojedeme do... Takže, paní muzika, jdi nám to stopy, protože vemte si všichni maminku, tatínka a my vás to naučíme. Vytvořte. Pojď sem, já ti to zpravím, ale dvě. Pojď, abych viděla. Maximálně 8 párů.